Čau lidi, vítejte u našeho nového videa a dneska poletím se svým bráchou do vesmíru a zkusíme tam přežít co nejvíce dní. My tu máme sice 4 shulker boxy, nějaký základní armor, abychom přežili. No a ještě něco, no. Luky, vem si tyhle ty fuel buckety a dej tam ty full buckety. 3, 2, 1, mezerník na tím. Wow, tak to vypadá hodně hustě. A tady jsme něco postavili. Jsme zkoušeli Godbridge, no. Já jsem přímo odstartoval. Puštovky. Brzo. Počkej, já si toho vypočítám. Vystupujeme jen chvilku, že jo? No. Teď už zkoušej, já to nestihnu. Dobrý, já to stihnu super, výborně. Wow, přistál jsem v pohodě docela, ty? Taky. Češi ve vesmíru. Fakt? Jo. Tak a toto, tady budeme sídlo. My musíme si fakt pospíšit, Luky. Myslím si, že... Dáme nějakou základní base a to děláme. Jo. Jak vidíme, tak už máme 10% kyslíku pryč. Pár panely, jo? Ale více nedáví to celý od skla. Prvně. My si musíme vyrobit vlastně prvně kyslík, aby to fungovalo. Tak tohle bude docela jako... hardware. Loader. Dobrý, už máme plný počet elektřiny, toho. Já si to asi vyrobím takhle. Tady to bude napojený a tady dole bude voda. Ale bacha! My tady vlastně budeme proudit to, tady musíme mít ještě pipe. A rychle se zabarikádujeme, jo? Hey. Neudělal si žádný, Lukáš, že tady je ještě volný místo. Hele, jako, já tady mám ještě trošku tank. Vemku na zemi. Tady budeme mít rádio, tak... 81 Stuttgart Richtung Singen zwischen Kreuzstock... Vypni to. Op Apple producten. Bestel de beste voor jou in de Coolblue app. Gebruik dit jaar nog het opleidingsbudget van je werkgever. Kijk op ncoi.nl. Zabavuje se. Velká závislost. Tak já zkouším vodu. Vypadá to, že netaje, takže asi tu není žádný von. Netaje! Vyrábíme kyslík. Můžeme teďka dejchat nějakou dobu. Tady si můžeš doplnit své ty suity a různý ty. Já spíš nevím, jak se... A ten kyslík neuniká. Tak. No a máme svoji první bejsku. Ale my musíme sehnat teďka jídlo hlavně. Jako, není nic hustýho, to není, ale... A jak se nabít? No a pokud se vám tohle video líbilo, tak teďka ještě dejte like a odběr, já vás vidím. Tu můžeš pustit i rádi. A jdeme pro jižďku. A to vypadá mega cool. Co je tohle? Počkat. Bacha? Tam něco je. Tam on to něco trhí, nějaký ice shardy, to je hustý. Kolik tu mají věcí, tam moc tady nemají. Prosím, že je tu nějaký loot. A tady je oh my gosh. A za to tradějí, za smaragdy. Může ještě to vede víc. To je nějaká vesnice, ne? Je tady asi spinka, Luky? Mám chleba. Já už jdu úplně nahoru. To je taky. Tam seš. Počkat, nevím.
neměli jsme úplně chytrý lidi, co tady tohle vymýšleli, tak my nemáme věci na návrat. Odkud jsme přišli? Já bych řekl, že odpanu. Vem si pak Range Rover, jo? Budu rád, když dáte na toho lajka, odběr a čau.